vlastně od malička bavilo lítání, všechno, co bylo kolem letadel. Já jsem sám modelařil, pak jsem vlastně šel na školu, která se týkala letadel. Byl jsem vyučený jako mechanik letadlových přístrojů. Když pak byly děti, tak jsem toho nechal. A když Pavel už byl trošku větší, tak jsme šli vlastně na výstavu, tak jsem si to šel tak nějak připomenout a docela se mu to zalíbilo, tak jsme koupili první letadílko, no a tak to začalo, no. A začali jsme lítat s letadílkama, no a každý rok to chtělo něco hezčího, něco lepšího, pak náhodou jsem na internetu našel vrtulníček, tak jsme koupili první vrtulníček, no, šlo mu to, no, no a už se to rozjelo, no. A dneska už to už snad není ani koníček, to už je posedlost, protože už všechno věnujeme těm vrtulníkům. Vlastně člověk přijde z práce a už jenom vrtulníky. Všechny víkendy, to je, jezdíme po akcích. Všechno se točí kolem vrtulníků. No. Ten vrtulník není jenom o tom vzít to do ruky a jít lítat. Tam je strašně důležitý to seřízení. To je jako u letadel, se to postaví a nějak to lítá. Musí se to spočítat, musí to být už předem. Tady je všechno laděný, tady je není to o tom lepit něco nebo dávat dohromady, tady je to opravdu o tom seřízení, o tom nastavení, všechno musí být 100%. My jsme začínali vlastně s letadlama, ale na těch vrtulníkách je nádherný ta technika, ta mechanika. No a krásně jsme se vlastně sladili v tom, že on lítá, to lítání bude nádherně. No a já se starám o tu techniku, seřizuju to, dávám to dohromady, takže vlastně ty koníčky jsme si dali tak dohromady a takhle nám to vyhovuje, oba jsme spokojení, oba jsme s tím nadšený a doplňujeme jeden druhýho. Je to finančně náročný, proto je dneska dobrý, že používá simulátor. Na tom simulátoru tráví hodně času a tam se může zdokonalovat, vylepšovat, vlastně trénovat a aniž by to bylo finančně náročný tolik, jak na díly, když se to rozbije, nebo na palivo, tak si to může vyzkoušet všechno na simulátoru a když už to má vyzkoušený, tak to přenést do reálného lítání. Já simulátor používám pro trénování různých obratů, které mi zrovna napadnou, nebo když vidím nějaký hezký obraty u pilotů, jako je Alan Sabo, Curtis Youngblood, Daniel Jetsin, tak když se mi ty obraty u nich líbí, jak si natrénuju na simulátor, než je začím zkoušet v reálu. Vlastně všechno padá na vrtulníky, všechno se točí kolem vrtulníků. Vlastně auto máme přizpůsobené, aby se v tom dali vozit vrtulníky. Byt jsme přizpůsobili na vrtulníky. Všechno je kolem vrtulníku, vlastně já veškerý čas tomu věnuju. A je to takový příjemný, když pak přijedem a už i ty lidi ho znají a uznávají a tak nějak sklízí ten potlesk a nějaký ty první úspěchy a tu slávu zvou nás na různé akce, tak je to příjemný jako. I'll be
mám z toho lítání opravdu velkou radost, hrozně mě těší lítat. Jsem rád, že u toho jsem a že lítám.